tomto pořadu vystupují skutečné postavy, které popisují své osobní zážitky. Některé příběhy byly upraveny, proto berte tento pořad s rezervou. Jsou lidé, kteří si myslí, že náš svět není takový, jak se zdá. Věří, že ďábel je skutečný a že jsme uprostřed velké války, kterou proti nám vede. Když se podíváte na náš svět, vypadá to, jako by tu existovala ještě nějaká další síla. Síla zla. Při exorcismu jste vy ten, kdo útočí, a démon se brání. Je to souboj dobra a zla. Je to souboj mezi tělem a duší. Na světě existuje jen hrstka lidí, kteří vám mohou pomoci, pokud v tomto souboji zůstanete uvězněni. Jsou to exorcisté. A toto jsou jejich skutečné příběhy. Jakmile se toto zlo dostane do našeho světa, je opravdu nesmírně těžké ho zase dostat pod kontrolu. Prima uvádí exorcisté v akci. Každý rok obdrží římskokatolická církev tisíce žádostí o pomoc s tím, co nazývá zamoření démony. Proto církev založila mezinárodní sdružení exorcistů, které kněžím pomáhá se studiem všeho, co s démony souvisí. V roce 2004 jim zavolali majitelé tohoto domu v Pittsburghu. Zamoření domu démonem je závažnější, než si dnes lidé myslí. Když někomu řeknete, že slýcháte nějaké zvuky nebo vídáte, jak se věci sami pohybují, považují vás za blázna. Církev tedy povolala psychologa jménem Adam Bly, aby do toho domu zajel a rodinu, která v něm žije, vyslechl. Adam je jedním z mála laických pomocních členů Mezinárodního sdružení exorcistů. Adam je obrovský talent, je velmi zbožný a nadaný. Laik, kvalifikovaný v psychologii, který zná i teologii. Je to duchovně založený člověk, který se nebojí ďábla. Adam se účastnil už desítek případů exorcismu a ví, že součástí této práce je také boj se skepticismem. Podle mě je naprosto normální myslet si, že je existence démonů a posedlost démony jen nějaký středověký nesmysl, jak se říká. Myslím si, že pokud člověk nemá s něčím tak zvláštním osobní zkušenost, je přirozené myslet si, že nic takového neexistuje. Adam získal svou první zkušenost s tímto zvláštním jevem v domě Boba Krenmara. Od té doby jsou přátelé. To, čím jsme si tady prošli, a ti kněží, se kterými jsme spolupracovali, hlavně tedy můj vztah s Adamem, to je... Víte, jsem opravdu rád, že se s ním můžu dál scházet a že sem chodí. Je mezi námi velké přátelství, protože já vím, že on velice dobře ví, co se tady dělo. To, co se v tom domě dělo, nazývá katolická církev zamoření démony. Problémy s démony mívají tři fáze. Zamoření, to znamená, že je démon aktivní na nějakém místě. Útlak, to když se démon zaměří na určitou osobu. A posedlost, to když ta osoba dovolí démonovi převzít kontrolu nad svým tělem. Zatím nejčastější problém, který jsme s démony řešili, bylo zamoření. Zamoření je napadání a ovládání materiálních věcí, domů a míst. Modlil jsem se v domech, kde lidé slýchali podivné zvuky, kde se věci sami hýbaly, kde se z ničeho nic ochlazovalo, nebo se ozývaly kroky. Je to, jako by duchové ten dům vlastnili. Na těchto místech většinou probíhá velká démonická aktivita. Mohly se tam odehrát duchařské seance, uctívání satana, nebo i kriminální činy, takže pak přijde ďábel a celé to místo posedne. Bob Krenmer byl tímto domem okouzlen už od svého dětství. Vyrůstal jsem v této oblasti a ten dům mě vždy opravdu fascinoval. Bylo to někdy na začátku 60. let, to jsem byl v podstatě ještě malý kluk. Vůbec jsem se toho domu nebál, spíš mě přitahoval. Byl jsem zvědavý a chtěl jsem vědět, co se uvnitř dělo. Chtěl jsem prostě vědět, jací lidé v tom domě žili a co dělali.
Když se Bob po dlouhé době vrátil do Pittsburghu, měl už rodinu a zjistil, že jeho vysněný dům z dětství je na prodeji. Sen o tom, že do něj jednou vkročím, se mi tak vlastně splnil, až když jsem si ho šel prohlédnout, protože jsem ho chtěl koupit. Tak jsme ho koupili a nastěhovali se do něj. Měli jsme 4 malé děti a hned jsme se v domě zabydleli. Ze začátku bylo všechno v pohodě a my si žili spokojeně. Jenže zhruba po 6 týdnech, co jsme v domě bydleli, jsme si s manželkou začali všímat, že to něco nehraje. Že s tím domem není úplně tak všechno v pořádku. Věci se tu sami hýbaly, ztrácely se. Aktivní byla hlavně jedna část domu. Komora pod schody. V té komoře bylo světlo, které se rozsvěcovalo šňůrkou. No a když jsem večer přišel domů a tu komoru otevřel, tak ta šňůrka byla velmi pečlivě omotaná buď kolem žárovky, nebo kolem jednoho z těch malých řetízků, které ji držely. Tak jsme provedli test. Řekl jsem, fajn, tak ty dveře zase zavřeme. Když jsem je pak otevřel, tak ta šňůrka byla zase omotaná. Takže jsme věděli, že tam máme ducha. Děti ze sousedství říkali, že je ten dům strašidelný. A já jsem říkal, jo, straší v něm. Oni nám ale nevěřili. Tak jsme je k nám pozvali na noc, ale nikdo z nich už k nám pak nepřišel. Je důležité pochopit rozdíl mezi tím, když někde straší lidská duše a když někde straší démon. Když někde straší lidská duše, z pohledu katolické církve se jedná o to, že ta duše prochází očistcem a dává najevo svou přítomnost. Za to zamoření démony má vyloženě ničivé účinky. Tak by se dalo popsat i to, co se dělo v Cranmorově domě. Bob se každé ráno probudil poškrábaný. Vypadalo to, jako by ho na zádech poškrábala nějaká kočka. A dvě z mých dětí viděly nad svou postelí stát nějaký stín. Mělo to tvar lidské postavy. Prostě mi to skočilo do pokoje. Stálo to u nohou mé postele a já se na to chvíli díval. Pak jsem si přetáhl peřinu přes hlavu. Jenže ta mi vyletěla z rukou a sama se mi poskládala u nohou. Postupem času začali mít někteří členové mé rodiny různé mentální problémy a taky velké deprese. Byly to paranoidní stavy. Chovali se prostě úplně jinak než předtím. To je Mac. Je to můj kamarád. Dá se říct, že se to pak úplně vymklo kontrole. Pár let to bylo fakt šílený. Dokonce jsem byla 14 dní zavřená na psychiatrii, protože mě ta věc ovlivňovala. Tehdy jsme to ale ještě nevěděli. Mysleli jsme si, že se to týká jen mě. Měnilo nás to. Všichni jsme byli úplně jiní. V roce 2002 a 2003 se to zhoršilo. Začalo se to chovat dost agresivně. Už se to ani nesnažilo svou přítomnost nějak maskovat. Co byste dělali vy? Já jsem byl tehdy protestant, takže jsem zašel za farářem a řekl jsem mu o tom. Ten na mě ale jenom vytřeštil oči, tak jsem řekl, no dobrý, díky. Viděl jsem o tom filmy, Vymítače ďábla a tak, a rozhodl jsem se o tom promluvit s knězem. Zkušený kněz otec Mike Salvaňa, který dobře věděl, co je to zamoření démony, dům mnohokrát vysvětil a dokonce v něm odsloužil i mši. Dva kněží do toho domu opravdu přišli. A pak to byl ještě jeden takový tajemný kněz, který se mnou mluvil jen po telefonu. Ten řekl, že do toho domu z určitých důvodů přijít nemůže. Řekl, že kdyby sem přišel, bylo by všechno ještě mnohem horší. Exorcisté vědí, že démoni bojují, aby si udrželi to, co jednou získali. Proč se démon snaží zamořit nějaký dům? Protože je to teritoriální bytost. Démoni chtějí ovládnout celou zemi i s lidmi, chtějí je zabít. Takže když se ďáblovi daří ničit život nějaké rodiny, je to pro něj úspěch. Cranmorův dům vysvětilo několik kněží.
Ale protože neměli jejich modlitby žádný účinek, byl na místo povolán Edem Bly. K tomuto případu jsem byl povolán jen jako jakýsi nezávislý pozorovatel. Myslím, že na to prostě jen chtěli nasadit někoho zvenku, někoho nového. To, co se pak ale stalo, mu změnilo život. Edem byl pravidelně v kontaktu se silami, které bylo možné nazvat jen jediným slovem. Démonské. Po několika letech života ve strašidelném domě se Bob a jeho rodina obrátili na otce Mikea Salvanu a Edema Blye, aby se pokusili zbavit jejich dům zlých duchů. Jenomže to není jen tak. Být démonologem a pracovat s lidmi, kteří se s démony nějak zapletli, je dost komplikované. Na začátku si připadáte jako detektiv. Snažíte se zjistit, co se stalo a jaká tajemství jsou stále skryta. Otec Mike a Edem prošli celý dům a každou jeho místnost vysvětili. Používáme svěcenou vodu a svěcenou sůl. Svěcená voda je velmi účinný církevní prostředek. Používáme ji během exorcismu, protože démonům působí bolest a nutí je poslouchat naše příkazy. Jenže démoni s exorcisty nespolupracovali a začali s nimi bojovat. Po zdech začala stékat krev. Začalo to nahoře na schodišti po mé pravé ruce a postupovalo to dolů přes druhé patro až do prvního patra. Vypadalo to opravdu jako krev, protože to bylo rudě červené. Ale když to uschlo, najednou to bylo hnědé. Stékalo to po zdech a já jsem si to i vyfotil. Poslal jsem to na analýzu do laboratoře, abychom zjistili, co to je, ale oni si nebyli jistí. To se stalo asi 2 dny potom, co jsme dům vysvětili. Ďábel chce vždycky všechno obrátit, takže se asi tímto způsobem snažil naši práci pošpinit. Týden po vysvěcení byla situace ještě horší. Ty věci, které se tu v domě děly, byly čím dál tím víc hrozivější. Všechno se to dělo hlavně tady v těch 2 pokojích. Rozhodli jsme se ty pokoje vyklidit a asi 7 měsíců jsme je nechali vyklizené. Nikdo v nich celou tu dobu nespal, ale pak nám začalo připadat, že se tam ta bytost zdržuje. Zdálo se, jako by tu bytost ty 2 pokoje nějak přitahovaly a ona v nich v noci přebývala. Vydávala velice silný zápach, bylo to dost výrazné. Páchlo to jako směs pálící se gumy a síry. I já jsem to tady zažil. Něco takového se mi stalo poprvé. Byl to takový pohybující se pach. Skrze něj, s ním a v něm. Dům vysvětili ještě několikrát, ale situace se nezlepšila. Z církevního hlediska jsme dělali všechno, co se dalo, ale nezabíralo to. Ve skutečnosti se to pořád zhoršovalo. Exorcismus není o tom, že se pomodlíte, lusknete prstem a je hotovo. Osvobodit ty lidi trvá někdy i měsíce. Občas se ale stane, že jediné, čeho můžete dosáhnout, je stav, který nazývám příměří. Bob a jeho rodina už uvažovali o tom, že se prostě zbalí a odjedou pryč. To ale neudělali. Možná je to jenom mojí povahou a náturou, ale já prostě věřím, že dobro a zlo existuje. Zlo má velkou moc, ale já osobně si myslím, že z dlouhodobého hlediska může mít dobro navrch. Řekl jsem si, tohle je můj dům. Tohle je dům, který jsem vždycky chtěl. Už od dětství. Takže jsem ho nechtěl nikomu a ničemu přenechat. V té době při jedné ze svých mnoha návštěv domu pocítil Edem ještě silnější přítomnost zla než kdykoliv předtím. Když jsem tam přišel, ucítil jsem v domě příšerný pach, který nešlo rozpoznat. Jako by se tam pohybovalo něco hnijícího. Pak se mi udělali škrábance na hlavě, z ničeho nic. Zvláštní bylo, že asi za 1.5 minuty zase úplně zmizeli. Když se Edem chystal k odchodu, zastavil se u hlavních schodů. Jeho pozornost se upěla na komoru s podivným světlem. Měl jsem zvláštní, velmi silný pocit, že za tou komorou pod schody něco je. Pod těmi schody byl za zdí v komoře velký prostor, kde se dalo i postavit. Ten prostor byl téměř 100 let uzavřený.
Nebyl k němu žádný přístup. Ani ze předu, ani z boku. Adam navrhl zeď probořit. Ale to, co tam našli, jim vůbec nešlo do hlavy. Našli jsme tam synovy hračky z Lega. Vůbec nechápu, jak se tam mohli dostat. Nebyly tam žádné praskliny, prostě nic. Našla se tam i celá spousta věcí, které evidentně patřily lidem, jež v tom domě žili před námi. Jednou z těch věcí byla i pomačkaná skica. Podržíte to? Děkuji. Na jedné straně byl nakreslený dům a nějaká rodina. Co je to? To nevím. Na druhé straně byla načrtnutá nějaká démonická postava a u ní jméno Moloch. Démonická postava ze starého zákona spojovaná s obětováním dětí. Neznamenalo to, že by ten papír nějak souvisel s černou magií, ale zdálo se, že by mohl být určitým vodítkem. Velkou výhodou pro Adama a otce Mikea bylo, že už znali jméno toho démona. Tedy, pokud bylo správné. Démoni to samozřejmě vědí. Vždy se snaží, aby nevyzradili své pravé jméno, protože jakmile jejich jméno kněz zjistí, tak už to není jen ve jménu Boha odejdi, ale ve jménu toho a toho odejdi. A takováto modlitba má na ně větší účinek. Ale proč se démoni rozhodli zamořit zrovna tento dům? Člověk, který v tomto domě žil předtím, udělal něco, čím tam toho ďábla pozval. Co to ale bylo? Možná napoví staré povídečky, které tu v sousedství kolovaly. V tom domě mohly kdysi probíhat nelegální potraty. Měl je tam provádět doktor, který měl ordinaci ve stejné ulici. Exorcisté, kteří už znali jméno démona i možný důvod zamoření, provedli v domě závěrečnou sérii modliteb. Bože, vyžeň zlo uvězněné v tomto domě a dopřej jeho obyvatelům to, co zasluhují. Ať je tento dům opět neposkvrněný. Exorcisté Molocha přivolali a řekli mu, aby odešel. Ale jestli démoni poslouchali, nedali o sobě vůbec vědět, protože pak se... Amen. Nic nestalo. Řeknu vám, že kdyby to byl strašidelný film, čekali byste nějaký velkolepý, dramatický závěr. Ale bylo to spíš jako když vám dojde dřevo a vyhasne plamen. Sice pak ještě nějakou dobu žhnou uhlíky, ale ty počase také vyhasnou. Najednou jsme se všichni vrátili zase k normálnímu životu. To, co dnes po 7 letech cítí Adam v tomto domě, mu dodává odvahu. Řeknu vám, že to tu dnes na mě působí naprosto klidně. Necítím tu žádné náznaky ani stopy po přítomnosti čehokoliv jiného. Cítím, že je tu všechno v pořádku. Můžu vám upřímně říct, že ten klid a mír, který je v tomto domě teď po tom, co jste ho vysvětili, tak je naprosto skutečný. A myslím si, že to tak bude i dál. Teď už můžu jen vzpomínat, jaké to bylo před a během celé té bitvy s démonem. Exorcisté řekli, že k zamoření domu ďábelskými silami dochází častěji, než si myslíme. Strašení v továrně, navíc zachycené na kameru, je poměrně vzácné. Představitelé katolické církve jsou často žádáni, aby určili, jestli je místo zamořeno démony, nebo tam jenom straší. Když se věci pohybují bez možného fyzikálního vysvětlení, otázka vždy zní, kdo s nimi pohybuje a proč. Adam se vydal za odpověďmi na západ. Jedu do Los Angeles za svým kamarádem Andym Kopokem. Je to fyzik, který studoval na Massachusettském technologickém institutu. Před lety koupil továrnu, ve které straší, a chce, abych se to strašení pokusil odstranit. Andyho společnost vyrábí lasery a další moderní vybavení. Studoval jsem obecnou fyziku, aplikovanou fyziku, termodynamiku a matematiku. Svou společnost jsem otevřel v jedné malé budově, ale pak jsme se rozrostli a tak jsme se přestěhovali sem. Její předchozí nájemníci si sem jednou přišli pro poštu, protože ještě neměli novou adresu, a ten chlápek se mě zeptal,
Jak se vám v té budově líbí? Byl přitom nějaký nervózní, když vešel do haly. Řekl jsem, jak to myslíte, jak se mi tu líbí, je to tu skvělý. On řekl, vy tu nebýváte v noci, že? Já na to, jo, někdy. A on říká, a neslýcháte ty rány a výkřiky a ten hluk? Kvůli tomu jsme se odtud odstěhovali. Řekl jsem si, že si asi dělá srandu. Začalo mě ale zajímat, jak to tady v noci zní, jaké zvuky tu slýchali. Je to velký průmyslový závod. Jistě, že tu jsou slyšet zvuky, jezdí tady nákladáky, lidi se venku můžou přehrabovat v popelnicích a tak jsem do dílny umístil pár magnetofonů. Když jsem si to pustil, nenapadlo mě, že by tady mohlo strašit. Myslel jsem, že se sem někdo pokouší dostat, bylo to velice hlasité a přicházelo to jakoby z této místnosti. Andy nechal vyměnit všechny zámky, ale zvuky nepřestávaly. Proto do firmy nainstaloval bezpečnostní kamery, aby vetřelce nahrál. Jenže kamery zachytily něco naprosto nečekaného. Bezpečnostní kamery zachytily pohyb v různých částech budovy, ale nikdo tam nebyl. Věci se sami pohybovaly a vydávaly zvuky, úplně mě to fascinovalo. Páni, já opravdu vidím věci, které se hýbou, to je jak z kvantové fyziky. Andy se proto rozhodl vyrobit a nainstalovat tam důmyslnější snímací zařízení. Ty bezpečnostní kamery nezachytily všechno. Viděl jsem, že se ty předměty hýbou, ale neviděl jsem, co s nimi pohybuje. Proto jsem do firmy nainstaloval ještě další speciální kamery, které dokážou zachytit světlo o krátkých vlnových délkách. Na záznamech sice byly nekonečné hodiny, kde se nic nedělo, ale občas ultrafialová kamera něco zachytila. A to v tu samou chvíli, kdy se hýbaly i předměty. Poté jsme to začali zkoumat a... Pane, jo. Na té kameře jsou vidět projevy obrovského množství energie. My tu energii vlastně měříme. Ty věci jsou opravdu vidět. Není to jen, že někdo řekne, mám z toho divný pocit. Andy začal tyto paranormální jevy zkoumat. Zúčastnil se i jedné konference, kde poznal Edema a poprosil ho o pomoc. Můžeš to pustit ještě jednou? A můžeš mi pustit ještě to video? Myslím to, jak tam spadne ta přepážka. Pustíš mi to? Jistě. Nikdo v té budově nebyl, že? Ne, ta je vždy kompletně uzavřená. To je destruktivní chování. Tu přepážku si tam dal ty, že? Ano. Ano. A zajímavé je, že je to to samé místo, se kterým měli problém i ti předchozí nájemníci. Aha, takže se to týká asi jen jednoho konkrétního místa. Já tam vidím určité prvky strašení a vypadá to, jako by ta věc byla na něčem uvázaná. Toto bývá typické pro lidské duše, hlavně zlých lidí, kteří jsou právě v očistci a odpracovávají si nějaké své duchovní břímě. Zdá se mi, že se mohou pohybovat jen omezeně, protože se to všechno odehrává v okruhu asi 6 metrů. To by tak odpovídalo. Dvě historické události naznačují, že zde jen straší a že není zamořená démony. Tady přes ulici bývala ropná rafinerie, kde se stala tragédie. Vypukl tam požár, který to místo úplně srovnal se zemí a při kterém zemřelo několik lidí. Navíc se tady objevily masové hroby, které byly rozprostřeny různě po okolí. Ty hroby se tady našly při výkopech. Kdysi tady bylo tradiční indiánské pohřebiště, takže zatím, co se tu děje, by mohly stát i tyto historické skutečnosti. Na duše v očistci
Církev radí použít modlitby a požehnání. Když duše nekladou odpor, je možné, že byly na místě přítomny i menší démonické síly. Pomodlil jsem se tu a požádal o požehnání pro tu budovu a její práh. To je staré katolické požehnání pro dveře, kterým se žádají andělé, aby dané místo ochránili a nedovolili zlu ten práh překročit. Co způsobovalo nepokoj v této továrně, to nikdo neví, ale zdá se, že potom požehnání ustali. A Endymus byla jen hromada nezodpovězených otázek. Všechno to mění. Mění to váš pohled na všechno. Přinutilo mě to pochybovat o všem, co znám, protože existují nové reality, které se dají měřit. Ať už jsou ty nové reality jakékoliv. Lidé se do nich snaží proniknout už celá staletí. A církev si myslí, že to vůbec není dobrý nápad. V tomto pořadu vystupují skutečné postavy, které popisují své osobní zážitky. Některé příběhy byly upraveny, proto berte tento pořad s rezervou. Zájem o paranormální jevy je v celé zemi na vzestupu. Takže má Adam pořád práce dost. Někdy trávím na cestách i celé měsíce. Lidé mě neustále někam volají, takže nasednu na letadlo, přistanu v nějakém městě, tam mě někdo vyzvedne a zaveze mě na hotel nebo na faru. A pak jedeme prostě bojovat s démony. Teď jsem na Středozápadě. Jedu se podívat za ženou jménem Misty, se kterou spolupracuji už asi 5 let. U Misty se stejně jako u mnoha jiných lidí, kteří se nějak zapletli s okultismem nebo paranormálními jevy, objevily problémy. Je tady skutečný zlý duch a je přímo v této místnosti. A je naštvaný. Démoni používají spoustu triků, jak navázat s lidmi vztah. Jedním z nich je i komunikace prostřednictvím věštění. V případě Misty bylo příčinou problému právě její věštění. Tím se rozhodla dobrovolně otevřít dveře duchům. Čím více budeme dobrovolně přístupní zlu, nebo budeme ďábla nějakým způsobem svádět, například satanistickými rituály nebo zahráváním si s okultismem, tím více mu otevíráme dveře. Během svého prvního vyšetřování paranormálních jevů jsem viděla, jak někdo pracuje s virgulí a okamžitě mě to začalo zajímat. V případě Misty ty dveře otevřela virgule. Ta umožňuje pomocí drátů cítit energetická pole. Začala jsem ji používat tak, jak to nejspíš většina lidí nedělá. Dokázala jsem ostatním vyšetřovatelům pomáhat určit, kde se duchové nacházejí, přivolat je a přimět je, aby nejdříve začali komunikovat se mnou. Bylo to velmi podmanivé a rychle mě to uchvátilo. Vždycky jsem si myslela, že když to děláte pro dobrou věc, modlíte se k Bohu a žádáte ho o ochranu, tak se vám nic nestane. Tak to ale vůbec není. Misty vyrostla v křesťanské rodině a proto věřila, že při ní budou strážní andělé stát a ochraňovat ji. Teď už si tím ale tak jistá není. V určité chvíli jsem začala mít pocit, že mě ovládala nějaká síla, která nebyla pozitivní. Připomínalo to projevy paranormálního jevu zvaného poltergeist. Slýchala jsem zvuk praskajícího skla. Znělo to, jako by se všechno sklo, které jsem měla v domě, rozbilo. Když jsem se ale šla podívat, nic tam nebylo. To, co bylo na začátku jen zvědavost a snaha dělat správnou věc, se později stalo posedlostí a musela jsem v tom pořád pokračovat. Jedné noci jsem něco uviděla v okně. Myslela jsem, že na druhé straně někdo stojí a dívá se na mě. Kdo je tam? A potom ta bytost prošla skrz zeď a vběhla mi do domu. V tu chvíli to všechno vyvrcholilo. Začala jsem cítit pach smrti. Dívala jsem se na strop, odkud se na mě ten strašný démon z ničeho nic vrhl. Chytl mě, takže jsem nemohla hýbat rukama, ale bojovala jsem s ním. Měla jsem pocit, jako by mě držel pod vodou. Bylo to strašné. Tehdy jsem zavolala Adama. Lidem, se kterými spolupracujeme, dáváme často svěcené předměty, tedy věci, které posvětil nějaký kněz. Jedna z věcí, které ode mě Misty měla, byla i svěcená svíčka.
Řekl jsem jí, aby tu svěcenou svíčku zapálila, když se půjde zrovna modlit, anebo když bude cítit, že se poblíž pohybují zlí duchové. Dobrý den. Ráda vás vidím. Já vás také. Cítíte se dobře? Cítím, že tady pořád něco je. Cítím tu pořád nějaký fyzický rozdíl. Máte pocit, že je to ta stejná věc, která s vámi komunikovala během těch let? Ano, ano, mám. To, že něco není v pořádku a že se něco děje, jsem si uvědomila, když jsem zapálila tu svíčku. Co jste udělala, když jste tu svíčku použila? Lehla jsem si, zapálila tu svíčku a bylo jasné, že v tu chvíli něco vešlo do místnosti. Požádala jsem anděly, aby do mě vstoupili, inspirovali mě a vedli. Ale jakmile jsem to řekla, pocítila jsem tu stejnou energii jako tehdy, když to na mě zaútočilo. Úplně mi projela nohama. Bylo to strašně rychlé a přišlo to okamžitě. Když se Adam dozvěděl tyto informace, uvědomil si, že se Misty dopustila chyby. Svěcené svíčky jsou posvátné věci, posvěcené předměty. Lidé si často mylně myslí, že se v přítomnosti něčeho posvátného nemohou zlí duchové vyskytovat. A co se týká těch dobrých duchů, tak ty přivolávat nemusíte. Hned potom jsem měla špatný pocit. Pořád nemůžu pochopit, že se to stalo zrovna mně. Jak to myslíte? Je to prostě zvláštní, že normální člověk jako já, který neuctívá satana ani nic podobného, může skončit v takové situaci. To je opravdu děsivé. Já bych navrhoval udělat dvě věci. Odvolat ta práva, která jste mu dala, a pomodlit se, abychom je odstranili. Co na to říkáte? Samozřejmě. Jakmile se uvolní lidské zlo a jakmile se toto zlo dostane do našeho světa, je nesmírně těžké ho opět dostat pod kontrolu. Misty, zříkáte se všech pout, která jste si vytvořila s ďáblem pomocí okultismu? Ano. Zříkáte se všech pout, která jste si vytvořila s ďáblem při věštění? Ano. A jakékoliv komunikace s duchy? Ano. Ježíši Kriste, prosím, zruš všechnu moc, kterou má ďábel nad Misty, a přijmi ji pod svou ochranu. Církev a exorcisté, kteří mě učili, mi dali povolení modlit se za lidi a žádat Boha, aby jim požehnal. Ve jménu Ježíše Krista, našeho Pána, až na věky. Amen. Amen. Ještě se ozvu. Dobře, děkuju, Edeme. Když Misty zapálila tu svíčku, otevřeně dovolila duchům, jejíž přítomnost v tu chvíli ucítila, aby vstoupili do jejího těla, ale to byla chyba. Misty je na tom už mnohem lépe, ale tyhle věci neskončí okamžitě po jednom sezení. Stejně jako u většiny ostatních lidí, je to dlouhodobý proces, při kterém se postupně vymotáváte ze spárů démonů. Démoni si vybrali Misty kvůli její zvědavosti a velké zálibě ve věštění a také proutkařením. Ale církev učí lidi, že zájem o paranormální jevy může být nebezpečný. Nikdy totiž nevíte, co si můžete přinést domů. Zapněte kameru a nahráváme. Na základě svých zkušeností církev říká, že když se démoni objeví v naší přítomnosti, vždy se nás pokusí vtáhnout do konverzace. Proto církev doporučuje jednoduché pravidlo. Nemluvte s démony. Tohle je svým způsobem to nejdůležitější pravidlo ze všech. Mluvení s démonem je jako flirt, který vás může zlákat i do vztahu s ním. Proto je komunikování s duchy tak nebezpečné. Penny Willisová byla členkou skupiny lovců duchů. Jeli jsme se tehdy podívat na jedno známé místo, kde straší. Bylo nás tam několik. Lidé v sobě mívají takovou zvláštní touhu. Hluboko uvnitř chtějí poznat něco dalšího a právě tam začíná naše komunikace s duchovním světem. Někdo pak řekne, chci jít lovit duchy, chci je najít.
Takovíto lidé to chtějí zažít, chtějí se s nimi spojit. A někdy se bohužel stane, že se to spojení začne ubírat úplně jiným směrem, než měli původně na mysli. Penny se v domě své dcery Elizabeth často starala o svého vnuka Seta, který trpí autismem. Ale první, kdo pocítil neviditelnou přítomnost duchů, byla její dcera Elizabeth. Přinesla snad sebou domů její matka zlého ducha? Babička toho dítěte se aktivně účastnila lovení duchů. Snažila se na hřbitově zachytit na kameru duchy a vypadá to, že dokonce nějaký temný stín opravdu nahrála. A celý ten problém začal v podstatě den poté, co Elizabeth navštívila dům své matky a společně se na to video podívali. Podle mě je dost možné, že se jí to nějak chytlo a šlo to za ní až sem. Ať už to bylo cokoliv, zdálo se, že se to začalo zajímat o Seta nebo jeho pokoj. Slýchali jsme vrčení. Vrčení, které vycházelo z pokoje mého syna. Byla jsem z toho vyděšená. Setovo chování se pak začalo měnit. Býval vystrašený. Budil se každou noc kolem 3 hodiny ráno a křičel a já jsem nevěděla proč. Nejdřív jsme si mysleli, že má možná jen noční můry. V jeho věku je to normální. Předtím, než se tohle všechno stalo, býval Set vždy veselé dítě. Bylo to opravdu hrozné. Set totiž vždycky býval, těžko se to vysvětluje, ale měl ze všeho radost i z těch nejobyčejnějších věcí. Nikdy neplakal, takže jsme vůbec nevěděli, co se s ním děje. Ale když plakal, bylo jasné, že s ním není něco v pořádku. Chodili jsme s ním k různým doktorům, ale ti u něj žádný problém nenašli. Zdálo se, že venku je Set šťastný jako obvykle. Brávali jsme ho na výjížďky. Jenže ve chvíli, kdy jsme přijeli před dům, se začal celý třást a křičet. Byl vyděšený. Jakmile vešel do domu, začal brečet a nepřestával, dokud úplně neodpadl. Býval z toho naprosto vyčerpaný, naprosto. Tak to bylo každý den a po celou dobu. Zdálo se, že Set viděl něco, co ho vždy naprosto vyděsilo. Často také na něco konkrétního ukazoval, což nikdy předtím nedělal. Velmi zajímavé je na tom také to, že děti, které trpí autismem, v podstatě nedokážou lhát. Nehrají hry, při kterých se podvádí, neumí předstírat, jak se cítí. Ale nebyl to jen Set, kdo prožíval muka. Co je to? Penny se jednou probudila s pocitem, že jí něco poškrábalo. Ty ses škrábla? Ne. Krvácíš. Měla jsem na obličeji 3 hluboké škrábance přes celou tvář. Absolutně netuším, jak jsem k ním přišla. 3 rovné čáry? Ano. U lidí, kteří mají problém s démony, je to velmi časté. Démoni zanechávají na lidech 3 škrábance. Možná to nějak souvisí se svatou trojicí, protože symbol trojky se u démonů objevuje často. Když to mámu poškrábalo, byla jsem vyděšená k smrti. Celou dobu jsem si totiž myslela, že žádná taková bytost, duch, nebo jak tomu chcete říkat, vám prostě fyzicky ublížit nemůže. Myslela jsem si, že si to mohla udělat ve spánku sama. Nestalo se tu něco? Církev má pro tento druh obtěžování přesný název. Říká se mu útlak. V této fázi už démon získal právo být v daném místě přítomen. Chce vás ovládnout a zkusí každý trik, jak vás přimět, abyste mu otevřeli dveře. Bude se snažit, aby nad vámi získal větší kontrolu a bude chtít více komunikovat. A ve chvíli, kdy mu řeknete ne, tak se k vám otočí a kousne vás. A tehdy nám pak lidé volají. Když byla Penny Willisová na hřbitově, mohl se jí tam chytit nějaký zlý duch, který si pak přes ně našel cestu až do pokoje jejího autistického vnuka Seta. Ale jeho doktoři u něj žádný problém nenašli. Setova matka Elizabeth byla bezradná. Než za námi lidé přijdou kvůli těmto problémům, často prožívají velké trápení, bolest, utrpení a chaos.
Často se s tím zkoušejí vyrovnat sami a snaží se to prostě nějak zvládnout. Nebo s tím jdou třeba za svými přáteli a někdy i k psychologovi. Církev vždy chce, aby se vysvětlení těchto problémů nejdříve hledalo ve vědě a kultuře. Teprve když pro ně žádná běžná vysvětlení neexistují, udělá církev další krok a řekne, je to duchovní problém. Posednutí démonem, zamoření a tak. Setova matka byla konečně odkázána na Edema Bláje. Ze začátku se ale zdráhala mu zavolat. Chtěla jsem Edema kontaktovat, ale něco mi říkalo, ať to nedělám. Že je všechno v pořádku a že ten problém je jen v mojí hlavě a nic se neděje. Ale pak se všechno ještě zhoršilo. Když jsem byla přes den sama, viděla jsem kolem chodit nějaký temný stín. Bylo to prostě tam. Tak jsem se to pokusila nahrát a povedlo se. Ukázala jsem to video mámě a mému příteli a od té chvíle už jsem si nemyslela, že je to jen v mojí hlavě. Byl jsem z toho videa v šoku. Něco takového jsem ještě nikdy neviděl. Vypadalo to jako postava, ale nebyl to člověk. Vlastně tam nebylo vidět nic jiného než ten stín, který se tam pohyboval. Když měla Elizabeth v ruce toto video, zavolala Edemovi. Jenže večer předtím, než Edem přišel, vylétla ze stěny malá soška anděla, která Penny málem zasáhla a její telefon rozbila. Démoni mohou lidi škrtit, srážet k zemi, schazovat ze schodů i hýbat skříněmi. Mohou je klidně poškrábat, pokousat a různě napadat. Nevím, jak to vysvětlit. Vím jen to, že ať to bylo cokoliv, nechtělo to odejít. Edem ucítil přítomnost démona hned při první návštěvě. Ale exorcismus může provádět jen vyškolený kněz, takže Edem domu jen požehnal. Speciální pozornost přitom věnoval Setovu pokoji. Šel jsem tam, požehnal tomu domu, pomodlil se, abychom porazili zlo, které tu žije. A všechno to skončilo. V době žehnání nebyl Set doma, ale když se vrátil, jeho reakce potvrdila, že se něco změnilo. Když vcházel do dveří, rozhlížel se kolem. Vypadalo to, jako by si něco uvědomil. Začal mít radost a běžel do svého pokoje. Pak vyskočil na postel a začal na ní skákat a smál se. Bylo to opravdu krásné. Můj syn šel přímo k Edemovi, skočil mu do náruče a objal ho. Tohle nikdy neudělal. Je autista, nechodí k nikomu, koho nezná. Vypadalo to skoro, jako by věděl, že ho Edem přišel zachránit. Myslím, že v tomto případě se nám to podařilo včas zastavit. Modlím se za to, aby jeho babička konečně přestala lovit duchy a zvát je domů. Spousta lidí dělá jednu zásadní chybu. Myslí si, že můžou zlu otevřít dveře, prohlédnout si ho, pošimrat ho na břiše, pak ty dveře zase zavřít a zapomenout na to. Ďábel se vám neukáže jako nějaký anděl temnoty. Vždycky se vám bude chtít ukázat jako dobrý duch, jako anděl světla, nebo jako hodný vůdce, například. Víte, nejděsivější vlastně na tom všem je ta naše obrovská bezmoc. Bezmoc nad tím vším. Jakožto lidé, tedy jedinci složení z masa a kostí, totiž stojíme proti něčemu, co je velmi, ale velmi mocné.